Nové poznatky o zdraví vašeho koně vám přináší Alltech. Přirozenou výživou posouváme vašeho koně dál. Alltech, hrdý sponzor světových jezdeckých her v Kentucky 2010. Jako u každého živočicha trávení vlastně začíná, nebo zpracování té potravy už vlastně začíná v dutině ústní. Taková koňská zvláštnost, když ono to není jenom koňská, ale je to prostě pro koně charakteristické, je to, že on vlastně má velice pohyblivé a velmi citlivé pisky, které se dají snad přirovnat ke špičkám prstů u člověka. Těmito pisky velice důkladně prozkoumává vlastně potenciální potravu, takže se opravdu nemůže stát, nebo výjimečně se stává, že by kůň třeba sežral kámen, sáček, jo, nebo nějaký předmět, protože on to dokáže velice dobře poznat, že prostě to je něco, co mu nepatří. Kůň má velice dobře přizpůsobenou dutinu ústní i svým tvarem právě tomu, že on vlastně zpracovává, žvíká tu trávu nebo tu potravu. Zároveň má hlavu dole, přitom mu ta potrava vůbec nevypadne. Stoličky toho koně jsou velice výkonné i z toho důvodu, že vlastně ten kůň uvádí se, aspoň teda v chytrých knížkách, že pokud má možnost a zdravé zuby, tak je schopný rozdrtit stonky rostlin zhruba na milimetrové částečky. Jo, a ty teprve putujou dále. Pomáhá si svalnatým jazykem, který je velice pohyblivý, velice citlivý. Tím jazykem si vlastně posouvá to sousto dále. Hýbe s ním vlastně v té dutině ústní. Slinami, které vznikají ve slynných žlázách, to sousto zvlhčí, rozmělní, vlastně zaoblí mu hrany, aby vlastně nedráždily ty další části trávicí soustavy. A následně to dokonale rozkouskované, rozžvíkané sousto posílá do hltanu, do jícnu, který vlastně vede celým tím krkem až do hrudníku, jde hrudníkem mezi dvěma půlkama plic, prochází bránicí a vlastně za bránicí se nachází žaludek, do kterého ten jícen ústí. Ústí místem, kterému se říká česlo, to je v celku známe i u jiných živočichů, u lidí. Pro koně ale je tam taková zvláštnost, to česlo ústí do toho žaludku pod poměrně ostrým úhlem a zároveň je vybaveno velice pevným svěračem a tady tyhle dvě skutečnosti tomu koni brání ve zvracení. Ten žaludek je vlastně takový vak, vypadá trošičku jako fazole. Je to jednokomorový žaludek, to znamená, že má opravdu je prostě jenom jeden prostor. Ten prostor je vydlážděn dvěma typy sliznice. Jedna sliznice je takzvaná kutání, to znamená, je taková drsná, nenachází se tam žádné žlázy a vlastně tahle sliznice během toho stahování peristaltiky toho žaludku se ještě podílí vlastně na promíchávání a částečně ještě jako na dalším jakoby mělnění, rozmělnění toho sousta. Další část žaludku je takzvaná žláznatá, glandulární a v této části žaludku se nachází vývody četných žláz. Ty žlázy produkují tekutiny, kterým se říká žaludeční šťávy. Díky tady těm žaludečním šťávám je obsah toho žaludku silně kyselý a tohle to vlastně pomáhá v rozkládání těch jednotlivých živin, které se tam dostávají. Pro žaludek je charakteristické to, že on, na rozdíl třeba od šelem, produkuje ty žaludeční šťávy kontinuálně. To znamená, ať ten žaludek je prázdnej nebo plnej, ty žaludeční šťávy se tvoří pořád. Protože ten kůň je přírodou uspůsobený na téměř neustálý příjem potravy, tak je to naprosto logické, ničemu to nevadí. Pokud ale se stane, že ten kůň bude krmen tak, jak je velice časté, že dostane obrovskou porci žrádla, kterou se žere třeba za hodinu a potom dalších 7-8 hodin nedostane vůbec nic, tak vzniká obrovský problém. Žaludek zároveň má další vlastnost, ten koňský, že on se poměrně rychle vyprázdní. Uvádí se, že zhruba za 10-12 minut vlastně to sousto z toho žaludku odchází pryč. Pokud se ten žaludek při tom krmení hodně naplní, ten kůň toho sežere hodně najednou, například když byl dlouho hladový, pak se dostane k jádru, tak to do sebe nahltá. Víceméně to sousto tam, nebo ten obsah se nestihne pořádně promíchat s trávicími šťávami a odchází do střeva velice špatně zpracovaný. Jo, což samozřejmě jednak zhoršuje využitelnost těch živin a jednak to může způsobit zdravotní problémy, protože v takovém stavu se prostě dále nemá dostávat. Tenký střevo
navazuje na ten žaludek, stejně jako to znáte ze školy u člověka, vlastně ty tenké střeva mají pořadí dvanáctník. Ten je důležitý z toho důvodu, že do dvanáctníku vlastně ústí vývody z jater, které vlastně tam pouští takzvanou žluč. Ta žluč je důležitá, protože ona emulguje tuky, pomáhá vlastně těm tukovým kapénkám, aby byly mnohem menší a lépe se k ním dostaly enzymy. A do dvanáctníku ústí taky vývod ze slinivky břišní, která vlastně produkuje trávicí enzymy, podílející se na rozkládání, na štěpení, na nasekání vlastně bílkovinných řetězců a vlastně tukových řetězců i cukrových řetězců. Samozřejmě dále potom následuje lačník. Charakteristický je i tím, že vlastně jeho sliznice je vystlána takzvanými klky. Dá se říct, že to jsou prostě takové prstíčky, které ční do toho lumina, vlastně do toho prostoru toho tenkého střeva. A vlastně tady těmi prstíky se ty rozložené živiny dostávají do krve. Vláknina, která, říkám, u nás je téměř nepodstatná, u koní je velice důležitá, tak ta tím tenkým střevem, dá se říct, prochází neporušená a dostává se do střeva tlustého. A právě v tom tlustém střevě dochází k tomu, co už jsem zmiňovala vlastně v tom povídání o tom hlavním, o té podstatě trávení koní. A to je to, že tam se nachází obrovské množství, mluví se o bilionech bakterií, které jsou schopné všechny tyto živiny zpracovat. Tlustý střevo skládá se, dá se říct, ze dvou částí nebo ze tří částí. Velice důležitou částí je takzvané slepé střevo, které u koně je velké a to slepé střevo vlastně u koně zabírá, dá se říci, velkou část pravé poloviny dutiny břišní. Další částí je tlusté střevo, takzvaný velký kolon, odpovídá lidskému vzestupnému tračníku a ten je podobně jako slepé střevo obsazen mnoha bakteriemi a ten má vlastně podobu takzvané dvojité podkovy. Dá se říct, že pro koňskou trávicí soustavu je charakteristické to, že vlastně jeho přední část trávicí soustavy, mám teďka na mysli žaludek a tenký střevo, je svým objemem poměrně malá. Uvádí se, že objem žaludku představuje asi jenom 10% celkového objemu trávicího traktu koně. Objem tenkých střev, přestože jsou strašně dlouhá, tak představuje asi jenom 30% a těch zbylých 60% vlastně objemu té trávicí soustavy připadá na slepé a tlusté střevo. Takže opravdu trávení koně je hlavně v tom tlustém a slepém střevě a zase logicky je to trávení té vlákniny. Pro střevo je charakteristické, kromě vlastně osídlení bakterií, i to, že tlusté střevo u koně je schopné velice dobře vstřebávat ještě živiny, na rozdíl třeba od tlustého střeva člověka. Veškeré produkty, které vznikají rozkladem té vlákniny, říká se jim těkavé mastné kyseliny, jsou to prostě organické kyseliny s krátkým řetězcem, tak všechny tyhle kyseliny se vstřebávají tou stěnou tlustého střeva do krve a právě kůň z nich dokáže získávat energii. To tlusté střevo, ten velký kolon, potom přechází v sestupný tračník, což je malý kolon. Ten už se nachází v zadní části břišní dutiny a jeho úkolem potom je už spíš jenom vstřebávat vodu, zahušťovat trus. Ten malý kolon končí takzvaným konečníkem, ve kterém se vlastně vytvářejí ty charakteristické koňské koblížky a vlastně řitním otvorem potom nestrávené zbytky odchází ven v podobě trusu. Nové poznatky o zdraví vašeho koně vám přináší Oltech. Přirozenou výživou posouváme vašeho koně dál. Oltech, hrdý sponzor světových jezdeckých her v Kentucky 2010.